V sobotu 2. července se naše kamera vypravila do zámeckého barokního divadla ve Valticích, kde právě začala Mezinárodní letní škola staré hudby. Jaký má tato akce pro Valtice význam, nám pověděl pan starosta Pavel Trojan. Tak v letošním roce jsme zahájili už 28. ročník letní školy staré hudby. Pro Valtice je to veliká prestiž a čest hostit takovýto festival, protože se sem sjedou lektoři doslova z celé Evropy a i účastníci jsou ze zahraničí. V letošním roce přijelo na 300 účastníků. Je tady 33, které vyučují výuku na staré nástroje hudební, staré tance, starý zpěv. Mezinárodní letní škola staré hudby je partnerem projektu Národního centra divadla a tance. A tento projekt, který byl završen v loňském roce, mimo jiné teda otevřením tady tohoto krásného barokního divadla, které je replikou toho původního divadla, které tady stálo na zámku, tak vlastně posunulo Valtice o několik příček výš a Valtice se skutečně staly regionálním centrem hudby a kultury. Oni samozřejmě nejsou jedinými partnery, těch partnerů je 5, ale Mezinárodní letní škola je partnerem, který má zde nejdelší tradici, protože první se konala v roce 1989, kdy se sjeli první účastníci tady tohoto festivalu. Jaký program mohou lidé v zámeckém divadle během školy staré hudby vidět, nám pověděla hlavní organizátorka akce Klotilda Marková. Hudební randevu probíhají už několik let, nicméně v posledních několika letech, respektive v těch posledních 2 převážně, po tom, co se otevřelo Národní centrum divadla a tance, jehož je Společnost pro starou hudbu, pořadatel hudebních randevů partnerem, tak je ten program čím dál tím velkorysejší a vlastně se využívají a používají ty nově zrekonstruované prostory v areálu zámku Valtice a my se snažíme ty prostory plnit velmi zajímavým programem, přičemž ze začátku jsme začínali s hudebními randevu s lektorskými koncerty a teď se vlastně dostáváme k baletu, k opeře a k mnohem velkorysejším větším projektům, které jsme rádi, že tady ve Valticích můžeme v těchto autentických kulisách hostit. Kromě dnešního vystoupení nás čeká zítra další, tentokrát komická opera v podání kapela Regia pod vedením Roberta Huga, který je zároveň jedním z lektorů letní školy staré hudby. Robert Hugo vyučuje sborový zpěv. Dále se můžou diváci těšit na vystoupení našich lektorů, kteří se sjeli z celé Evropy a aby mohli vyučovat právě tady ve Valticích v rámci Mezinárodní letní školy staré hudby. A ty lektorské koncerty jsou v podstatě hudební večery zkomponované z vystoupení našich lektorů. Pak se můžeme těšit na vystoupení souboru In Cordis Ensemble a závěrečné účastnické vystoupení krále Artuše v podání našich účastníků kurzu. Mezinárodní letní školu staré hudby dnes zahájil světoznámý soubor Musica Florea baletem Ludwiga van Beethovena Prometheovi lidé. S jeho uměleckým vedoucím Markem Štrinclem jsme si popovídali o tom, co to ta stará hudba vlastně je a čím se liší interpretace muziky Florey od těch klasických interpretací, které běžně známe a slyšíme v rádiích. Orchestr Musica Florea se snaží hrát hudbu tak, jak pravděpodobně zněla v době svého vzniku. To znamená na dobové originální nástroje nebo jejich kopie. A samozřejmě ono nestačí mít jenom staré nástroje. On člověk musí znát ten styl, jakým způsobem tehdy hráli. No a my se z různých učebnic, knih, pojednání dobových snažíme získat informace, co bylo tehdy ideálem zvukovým. A to se snažíme přenést také na ty hudební nástroje. A samozřejmě ono se to neobejde bez takového jako studia, že chodíme do archívů, hledáme noty a snažíme se jakoby třeba hrát z not, které se jakoby nejvíce podobají té době. Někdy se musí přepsat, protože jsou nečitelné, musí se takzvaně spartovat. Ale to nějakým způsobem, potom nějakým způsobem se z toho udělá jakýsi kompilát a vznikne něco, co trošku zní odlišným způsobem. Já bych to přirovnal k tomu, když chceme třeba dnes udělat nějakou výstavu s barokními obrazy, tak k baroknímu obrazu přiděláme barokní rám, pokud nechceme udělat moderní koláž. A tak tím barokním rámem to jsou vlastně ty dobové nástroje a ten způsob hry, jak se tehdy hrálo. Když náš orchestr hraje barokní hudbu, hrajeme na barokní nástroje, když hrajeme klasicistní, hrajeme na klasicistní. A to dokonce před několika lety jsme začali hrát i na romantické.
To znamená, každá doba má své nástroje, každý skladatel tu svoji hudbu psal na ty nástroje. A ono je to znát. Ono někdy je to zvláštní, i když třeba staré nástroje je obtížné ovládat, ale některé party se později musely předělávat, protože moderní nástroje zase mají jiné možnosti, než měly ty staré. Takže to je takový náš takový jako styl, že nástroje střídáme. Doba Beethovenova, to je období, kde vznikal klavír moderního typu, teda spíše se jednalo o takzvaný hammer klavír, což byl předchůdce klavíru, který měl velice drobnou mechaniku a taky menší klávesy, menší ponor a hrávalo se na to daleko drobněji. Dali se na to hrát rychlejší ornamenty například, takže ty staré nástroje jsou v něčem takový rychlejší, ale zase mají třeba slabší zvuk, protože se hraje na střevové nástroje a ty mají sice více barev, ale jsou třeba slabší, což má zase výhodu, že nepotřebujete tak silný třeba hlas k tomu, aby ten zpěvák mohl konkurovat tomu orchestru třeba, anebo i herec, který něco říká. Samozřejmě v Beethovenově době, hlavně ale v tom našem orchestru, se setkáme s klasicistními nástroji, s hoboji, flétnami, klasicistními fagoty. Je to už vlastně, ta sazba už je podobná tomu modernímu orchestru, ale nejedná se o moderní nástroje. V době, kdy žil Ludwig van Beethoven, tak se stále používalo nerovnoměrné ladění. Samozřejmě ono těch druhů bylo několik. Každá tónina měla svůj charakter, symbol. Třeba tónina esmol nebo akord znamenal největší utrpení lidské duše. Proč? Protože v tom ladění byl falešný ten akord. Takže i faleš hrála svoji výrazovou roli. Bylo zase naopak něco čistší. To bylo zase něco konzonantního, krásného, čistého. A když bylo něco dramatického, tak to skladatelé dali do falešných tónin a naschvál. Na závěr jsme se ještě zeptali na dojmy z baletu Pana starosty. Bylo to nádherné, opravdu. Já jsem poprvé měl možnost vidět balet, ano, na prknech barokního divadla, takže byl jsem unešen. No, je to vždycky zážitek, jakékoliv představení, ale dneska to bylo opravdu krásný. Já jsem milovník staré hudby, sám teda jsem aktivně hrával na klarine, takže hudba je mi blízká a právě tady tato klasická hudba, Vivaldi, barokní hudba. Já jsem vždycky unešený barokní operou, protože to je opravdu něco kouzelného a právě barokní divadlo ve Valticích tomu dodá jedinečnou atmosféru, takže já mohu všechny návštěvníky, kteří přijedou do Valtic, pozvat sem do barokního divadla, ať ho navštíví na nějakém představení.